Máte vlastně takový klučina, který... Prosím o uvolnění pravé části vozovky pro autobus městské hromadné dopravy. Děkuji. Akce Běchovic se účastníme proto, že je to ideální příležitost na to, jak víceméně aktivně zapojit naše studenty a ještě studenty s handicapem, to znamená propojit tyhle dvě skupiny. Těším se moc, už jsem tady byl minulý rok. Počasí opět vyšlo úplně nádherně, takže nás čeká, myslím, že příjemná trasa. I pro vozík pohodlná, protože ten asfalt je na ten vozík dobrý, takže není se čeho bát. Nevím, co mám očekávat, že pojedu poprvé, takže opravdu nevím. Ale vzhledem k tomu, že mám starý vozík, tak doufám, že dojedu. Zhruba za 10 minut, už necelých, odstartuje 11. ročník jízdy pro radost Inline Běchovice. Přejeme všem účastníkům, aby dojeli do cíle v pořádku, na vše tam čeká odměna. Tyhle a další akce budeme na Metropolitní univerzitě, budeme v nich pokračovat, budeme prohlubovat a říkám, pro mě je strašně důležité, že se i handicapovaní sportovci u nás na škole aktivně zapojí a užívají si to, zapojí se jak do sportovních, tak vlastně těch sociálních vazeb. Tohle je můj první závod v životě běžecký, takže jsem se na tu akci velmi těšil. A samozřejmě účastnice nejstaršího závodu v Evropě je pro mě osobně obrovská výzva a nastoupit v barvách Metropolitní univerzity taky obrovská čest a podsta, takže já se budu snažit ze sebe dneska vytáhnout absolutní maximum. Při sedavém zaměstnání, který mám a někdy stresovým, tak je to pro mě moc důležité kompenzovat během. Dává mi to radost, uklidnění a navíc taky společenství běžců, což není zanedbatelná součást toho. Takže Jakub Šaron příští rok Takhle, 2015 jinak, se objeví v závodě. Jo? Slíbím ti, že budu na startu v cíli. A ještě máme pro vás jedno velké překvapení. Oslovil jsem pana bývalého prorektora Justa, který se už teď začíná pilně připravovat a příští rok budeme mít v týmu. Takže toť překvapení pro rok 2015.